To místo, na kterém se teď zrovna nacházíme, je docela specifické. Můžete to upřesnit? No, jsme v ulici Mikulanská, kde se vlastně buduje nová technologická budova Vysoké školy umělecko-průmyslové. Ateliér fotografie 2 je součástí katedry grafiky, která se jsem v podstatě se svými dílnami z původní budovy na Palachově náměstí stěhuje celá, takže v této chvíli se nacházíme v prostoru budoucího ateliéru fotografie 2. Váš ateliér vznikl v roce 2018 jako druhý ateliér, který se na umělecko-průmyslové škole zabývá fotografií. V čem se odlišujete? Odlišujeme se především tím, že jsme na katedře grafiky. To znamená, že jsme v prostředí na rozdíl od knihovničky, která je na katedře volného umění, takže je více směřovaná k volnému umění. My jsme nějakým způsobem daleko víc zapojení do průmyslového procesu, uměleckoprůmyslová škola, že jsme víc průmyslový. To znamená, že dalo by se říct, že studenti a absolventi našeho ateliéru směřují k nějaké užité fotografii, ale není to úplně možná žádný užitáci. Produktáci. Jak u vás vypadá standardní semestr? Specifikem našeho ateliéru, že máme zatím model střídavých semestrů, že podzimní semestr je věnovaný volné tvorbě a jarní semestr je věnovaný nějakému konkrétnímu zadání, průmyslovému zadání. Býváte často označování jako ateliér módní a reklamní fotografie. Když se k vám hlásí noví uchazeči, preferujete, aby měli už zkušenosti z těchto oborů? Jak vypadá ideální uchazeč? Samozřejmě máme obraz momentálně ateliéru módní fotografie, ale primárně tak nastavení nejsme. Je to možná dáno četnými spoluprácemi s ateliéry z módy z naší školy, takže což děláme velmi rádi, ale vlastně bychom chtěli, aby ateliér byl daleko v širším zaměření. To znamená nejenom móda, ale vlastně průmyslová fotografie ve všech podobách. Co se týče ideálního uchazeče, tak vlastně hledáme lidi talentovaní a s názorem, se silným názorem uměleckým, který je pro nás daleko důležitější než technické znalosti nebo technické dovednosti. Škola má jako obrovský benefit, že kteří se vlastně potkávají přirozeně na přednáškách, na kompátu školy. To je vlastně i trošku jako alfa omega tohohle domů v Mikulanské, kde máme být jako nějaký kooperaci jako zcela přirozený. Takže přijdete do školy a s těmi lidmi se prostě potkáte. To je vlastně benefit imprintu. Protože vy, když se začnete propojovat a spolupracovat s nějakými lidmi, když máme 18, 19, 20, tak je velká pravděpodobnost, že ta spolupráce to vám zůstane ještě další roky. Minulý rok jste uskutečnili výstavu v Berlíně. Plánujete nějaké další výstavy v zahraničí? Určitě bychom rádi, minimálně letos bychom měli mít reprízy té berlínské výstavy v Mnichově, ale samozřejmě jako náš cíl je, aby studenti získávali zkušenosti vlastně ve všech polohách a jedna z těch poloh jsou vlastně výstavy a samozřejmě vystavovat kulturní centrech, jako je Berlín, jako pro nás je to hodně zásadní. No, taky si myslím, že vlastně se dostat do nějakého zahraničního kontextu je strašně. Bohužel se vlastně někdy jako často setkáváme v naší zemi
že jsme takový jako zapouření malinko v nějaké jakési bublině. A myslím si, že jakýkoliv kontakt s tím zahraničím je vlastně velmi uzdravný. S čím souvisí asi i poslední otázka, jak vidíte ateliér příští rok a třeba za 10 let? Vidíme, že budeme tady v té krásné budově, v tom nádherném centru tady, který navrhl Ivan Kroupa s tou krásnou terasou nahoře a budeme se opalovat po dobře splněné práci. No, za 10 let, Štěpánko. Za 10 let, že tady budou prostě sebevědomí fotografové, kteří budou prostě dělat, co je baví a budou tím zároveň jako ovlivňovat pozitivně naše prostředí, ve kterém se nachází. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji.